Takže my mu to nastupují a ta konfunta dojde k té malé slavnostní konce, kdy se rozloučíme s Patrikem a s Václavem. Ještě tam. Takže oba dva už nastupují a malé dary se jim nesou také nějaká klobáska, pivečko, slotečka. Zatleskáme jim vstupu a rozloučíme se s nimi. Pojď mu!
tebou je Kamile, jo? Pravo. Pačo, pojď veš. Lobotělo. Maris,
Jako by vám to ohledilo. Jarďo! Pojď tady místo Radima, jde ven! Pojď ven, pojď ven! Mě to udělal blbě, jste hodně odešel. Prdele! Odbal! Odbal! On je výborně! Odbal! Hej! Hej, Míro, pojď do klubu! Pod tím! Siro, pojďte ven! Pojď ven! Nevadí, nevadí, pojď! Pojďte, pojďte, vidět to, co umí za něj? Já jdu, zůstaňte. Asi, dobře. Za tebou je, Veselko. Martina, vem se. Zastavte se jeden. Jo, výborně, znova. Benny, Benny! Já tě pak pustím opakovaný záznam, vole. Hele, rozhodčí. Jeden, vole. Dobíháme, hoši, dobíháme! Pojďte hrát! Hej, pojďme hrát, půjdu, dobře to je, pojď, jedem! Nic neměli, pojďme! Nevadí, pojďte, pojďte hrát! Zvedni hlavu, zvedni hlavu! Thank you.
Co? Protože je na nějaký exkluzivně. Tak asi najdi stejné. Ty balón, ty vole. Rozočí, rozočí. Jdeme, jdeme, běž, ale. Jdeme, jdeme, kuty, pojďte, pojďte. Hej, posuň to tam. Házející ho, Marťas. Záda. Až tam výbora na druhé straně. Zadek, zadek, nepotřebe, přeber záda. A ty jde!
jebeny! Damir! Už budu, vole, o to skočím. Pojď, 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 jdeme, pojď! Pojď, dávaj, no! Nesmí pojďně. Přistup k němu blíž, Veselka! Zatratil! Davide, hněte se! Pane, pojď sám, pojď sám, pojď sám! Pojď je dlouhé, pojď! Tam! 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 Ej! Dobře! Pojď, Bobo, pojďte hrát! Bobíku, pojď, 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 dobře, pojď! Nediskutujeme, Bobo, pojď! Máme! Ještě! Zadek! Dobře, dobře, Marej. Souni, souni. Otvíro! Na výborně! Bohuž to tam nelojí od tebe, jsi to krásně připravil, tak to tam. Tak jak já dodej to hned, to dám třetí a krok a už je to zubě. Pojď, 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 a už půjde, jo. Třetí! Penalta, třetí. Máš dobře, Davide, dobře. Píže, Marek, píže. Půjde, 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 půjde. Zára. Dobře, Poli. Poli. Pojď, Poli. Tam! Zára, zára. Pojď, pojď! Pojď, pojď! Pojď, pojď! Pojď, pojď! Pojď, Nezvěte kamčo! Vidíte, že ho pašíte! Dobře! Připravte si to! Natlačte se trošku! Jo! Jo! Zajistěte to! Pojď, pojď,
Pojďte kluci, dobrý je to, pojď. Dobře, pojď. To bude dobrý, no. Odpál! Kapitán! Martina! Já mohu se zapušťat! Dobře! Výborně. Dobře, Bobo. Nečekejte na balón, pojďte se jíbat. A tam cigán. A tam cigán. Hej, můžu nějaký gramy? Akorát ten nákup po tom, jo? Mateku. Majo, zajišťuj to! Hej, osaj! Pojď. Čum taky na tu hru, vole! Pojď nahoru s tím balónem, Nebo 20 metrů pryč, Majo, pojďte. Pojď za něj! Pojďte! Pojďte!
Sete na to je! Nemůžete toho Marku tam nechávat! Dobře, dobře, Marko! Jarda! Pojďme, Marko! Pomal to jenom! Pojďme! Dobře, bože. Co kurva? Viktore, dobře, dobře, pojď, pojď. Dobrý. Dobře, bobo. Rozpíkejte, Petře! Tady má bobo, dobře. Zůstaň, Kamile! Prostřelej, volnej, Kamile! Stupni! Stupni! 16, jo, tam, Kamile. Hej, mi nevíraj, nevíraj, balón! Ne, Ráďo, pojď, pojď! Dobře! Skoli záda, pojď! Můžeš! Pojď! Jdi! Marko, pojď! Marko! Ale platí. Tam co, dal Lešku chytal, vole. A já za úzký, ne? Co? První lidi? A bajtko, jo. Pojďte makat, pojďte hrát dál! Ráďo, klidu, nezvíjaně! Pojď! Jdem pořád, Roši, pojďte! Nezalezejte! Maja jistí, Maja jenom jistí! Chlapi, tabuli máme někde. Ten či odbraní. Pojďme hrát! Škoda. A už to dáme, ne? Už ji dáme. Co tak, kartule? Z karty, jo. Hej, karta ne. Pomezní. Pomezní. Doma klíče od ty vaše kabiny. Druhej. To je na druhý straně. Pepo, zaběhni tam. Pomezní moje, ti půjčí klíče od dvoří kabiny. My potřebujeme tabuli. Pojďte hrát, pojďte hrát! Máš ho na zádech, jo? Podíš. Podrž ho, podrž tě, pano. Výborně, výborně. Kydu, kydu. Kydu, říkám. Daj to dozadu. Pane. Ještě pomož mu. Martine, pojď. Necolej. Ne, ono, teď jo správně. Pojď. A pojď tam, pojď tam. A co tam je? Jeden kluk ve vápě, ty vole. Nikdo do něho nejde. Ale Marti, Marti! Nejste zajištěný! Kamene, to ví! Výborně! Ahoj,
Já vím. Chci přijet tu mikinu, Jarouši, vole. Chci přijet tu mikinu. Co? Radím ti psal, vole. Taky dones, vole. Dobrý, tak jdem, pojď, Jaroš, pojď. Ty jsi psal, ale co? Co si máš to brát, vole, do píči? Co? Ne, nech toho, a to. Dobrý, Martin. To prohoďte, když tak. Za tebe má jeden, jde dozadu. Radíme, prohoďte se tam. Pojď, Mařís! Dík! Radíme, zahojí se, hojí se dopředu, pojď! Míno, radíte! Hej, Míno! Míno! Hojí se, pojď dopředu. Dobře, radíme, a zahojí se dozadu. Boris, pojď dopředu! Zada. Dobře, stačí.
Davide, jsi sám! Vem si to! Chceme balón, pojďte si pro balón! Hej, vyplňte tu díru, tady za nima! Míšel! Jadno! Jadno!
do toho. Majka, nejvělaj mě! Odskoč si! Výborně, Bobo. Pojď po Majku, že dám. Zároveň! Jalan! Dobře, pojď ale! Já jsem mu všechno.